tomu říkám hudba. Stop, kam jdete? Co se to tu děje? Suzy, co to děláš? Kdo jsou ti lidé? Hele, nalil jsem mou půlku, dohodli jsme se. Jsou to dělníci a pomůže mi zvelebit můj pokojíček. Zvelebit? Na co je ti tolik dělníků? Vždyť se nechystáš stavit palác. Jak to můžeš vědět? Možná i palác. Jo, pojďte sem, prosím. Wow. To je nádhera, já se tak těším, až to bude hotový. Juchu. Tak co, jak ti to tam jde? Jo, dobrý, ještě chvíli. Hele, dej mi ten plán. Hej, vrať mi ho. Stát se nesmíš. No fajn, stejně už je to hotové. Díky, tady jsou vaše peníze, jak jsme se dohodli. To mi je teda plán, to je hrůza. Já vám teďka ukážu, jak skvěle můžete proměnit svůj pokoj. To budete koukat. Bude to v měku hotové. Tadám! A zadal jsem to i bez dělníku. I když ani ten poštář mi to vůbec nechce držet. Co to děláš? Tohle byl můj nápad. Domeček pod postelí. Styď se, ty zlodějko. Hele, nevymyslela si ho ty. Tak mě neobvinuj. Stejně můj pokoj mnohem lepší. Já vím, musím si něco udělat. Jess, dovol ti se mě dívat a závidět mi. Je mi to tak fajn. Já se taky udělám super místo, prosím tě. Páni, slovy na hračky. Ten obchod bych měla navštívit. Ruce pryč. Na ní se šahej. Jen se můžeš dívat. Fajn, fajn, jen se dívám. Nikomu nedovolím brát moje hračky. A už vůbec ne zadarmo. Páni, tady taky hagi vagi. Ruce. Jo, vzpomínám si. Wow, je to obrovský hagi vagi. Tyjo. Tolik peněz teda nemám, ale myslím, že tenhle problém vyřeším, dokud se policajt nedívá. Co se děje? Mám pocit, že je něco špatně, ale co? Ahoj, jak je? Ah, mluvící hračka, pomoc! Musím se nutně dostat do své tajné místnosti. To je hrůza. Doufám, že mi to nikdo najde. A budu si muset odpočinout a hezky se vyspat. Ahoj, kačenko. Měl bys něco, co jsem právě teďka viděl. To je ale poseroutka. Ale já nejsem zloděj, takže tady jsou všechny peníze, co mám. A teď čau. Suzy, koukej. Teď mám taky něco skvělého pod mou postýlku. A je to mnohem lepší než obyčejná deka. Je to hagi vagi deka. Jo, že jsi trochu divná. Teď je ten správný čas zdobit pokoj plakáty a všelijakými dalšími věcmi, abych to měla utlumit atmosféru. Jo, to by se mi taky hodilo. Haha, můj pokoj právě víc cool než ten tvůj. Ale to nevydrží nedlouho. Já vymyslím, jak pokojíček udělat hezčí. Musím někam zajít. Hello? Co jste to tu postavili? Tati, můžu si vzít tu tašku? Ne, chci růžovou tašku, ne batoh. Chci být školačka, ne školák. Díky moc, jsi hodný. Jo, to je krása. Postavili se tu opravdové paláce. A kdo je to? Jak jsem ho? Hagi vagi, to je taky skvělá ochrana proti všem nezvaným hostům. Dobré odpoledne. Konečně jsem donesla ten referát. Mohla byste se na ně podívat? Jistě, už bylo na čase. Suzy se konečně začala učit. O, asi musíte mít hlad? Nedáte si jablko? Jedno mi to zbylo. To neodmítnu. Promiňte, to bylo omylem. Příště mi ho můžu dát do ruky. To je moje šance. Promiňte, ale to bylo potřebu víc než vy.
Našla jsem ho. Hej, Suzy, kde jsi? A kde je moje tabule? Jak mám teďka učit děti? Tak, hlavní je, jsem dělal starosti. Znám způsob, jak se sebe dostat všechen hněv. Na, tu máš, zlodějko. Jablko říkáš? To máš to jablko. Teď za tabuli. Monika, Monika je síla. Jess, říkám něco mnohem lepšího než tvoje plakáty. Na tu tabuli si můžu nakreslit, co chci. Dívej se a záveď mi. Cože? Kde jsi vzal tu tabuli? Na co ti bude? Že teď neumíš kreslit. Že neumím kreslit? Jak se obovažuješ? Ty jsi nikdy nic nakreslila, já ti teďka ukážu. Co to? Hepčí! Haha, tak tohle ti vážně sluší. Jak bys takhle měl vypadat? Fakt vtipný. Kvůli tobě se musím jít umít. Ten nápad se bolí byl prostě geniální. Co může být víc cool než obrovská kresba, kterou můžeš kdykoliv změnit? Jasně, že nic. Zbývá doplnit pokoj různými roztomilými hračkami. Tahle lampička toru jednorožce je super. Lampička? Na co jim byla lampa, když můžu mít celou girlandu? Dívej se, užij si to. Jo, to je nádhera. Páni, fakt pěkně to vypadá. Co mám dělat? Můj jednorožec se teďka vypadá uboze. To teda vypadá. S těmi světilky se to nedá srovnat. Ach jo, co mám dělat? Tak jich si něco skvělýho. A myslím, že už jim jde to sehnat. Mám jednoho malého kamaráda. Já jsem Hulk. Zlý a děsivý Hulk. Ahoj, Quentine, můžeš mi pomoct? Potřebuju tamhle toho medvěda. Můžu se vzít? Mého míšku? Já ho miluju. To ne, to nemůžeš. Po kom jsi tak hodový? Co kdybych ti z ní dal Nutellu, nechceš? Jsem jenom dítě, jasný. Ale já si uvědomuju, že je to moc malá sklenice. Ty jsi tak hladový. A co chipsy? Velké Pringles. Pringles? Jo, dám si chipsy. Ale to nestačí, chci něco jiného. Ještě něco? Mám tu už jenom kýblík zmrzliny. Bude ti to stačit? Páni, jo, dej mi ji. A můžu si vzít toho medvěda? Fajn, jen mi dej mou zmrzlinu. Hurá, moc si děkuji, Quentine. Zatím. Co to je? A kde je ta zmrzlina? Jak mě mohla takhle podvést? Já si teďka pomstím. Musím hnedka jít do mé skrýše. Koukejte, moji věrní pomocníci. Ta holka mě obelstila. Musím si něco udělat. Třeba jí namalovat na fotku knír. Haha. Jsem zlý genius, to si zasloužíš, mazená Suzy. Tak a je to. Asi mu ještě nedošlo, že jsem ho napálila. Ale toho medvěda mám. Konečně si můžu dělat opravdové nebe. Tyhle mráčky mi budou sítit různými barvami. Takhle to tam připevním. A za chvíli to bude hotový. Tak a je to. To je taková krása. Tak tohle je to pravý. Je to lepší než jakákoliv jiná světýlka. Stejně mám tak skvělého medvídka. Ale mohla bych mu dělat lepší doupě. Vím o někom, kdo mi s tím může pomoci. Dělejte, dělejte, víc napravo. Pane staviteli, mohl byste mi pomoci? Mohu vám dokonce zaplatit. Nejdříve si uděláme menší bitvu. Bitvu? Já tě hned porazím, jsi holka. To se ještě uvidí. Dělej, musím. Jo,
to bylo až moc snadný. O kolik jsem prohrál? Nechci žádné peníze. Jen mi pomozte trochu vylepšit tuhle moji postýlku. Žádný problém, pojďme. Tady je. Můžete mi pomoci? Jistě, že jsem přece Quentin stavitel. Hned všechno udělám. Co se to tu děje? Můžu se podívat? Ne. Tak ještě chvíli a mám to. Tak koukejte, je to hotové. Myslím, že to povedlo parádně. To si pište, že ano, děkuji mnohokrát. Pane stavitele, mohl byste mi také pomoci, prosím? Nemám čas. A jestli vám dám svého méďu? Méďu? Pak ano. Hned se pustím do práce. Vždycky jsem chtěl plyšového růžového medvídka. Ten je tak pěkný. No, vrhneme se na to. Tohle bude opravdu skvělé. Hotovo. Tak, kamaráde medvěde, je čas, abychom se s tebou zašli na oběd. Tyjo, to je paráda. Tolik plyšových hraček se sem vejde. Škoda, že už tady není se mnou. Možná ho ještě stihnu zabrat? Pane staviteli. Ne, už je pryč. A můj medvěd je stále se mnou. No. Musím si udělat velkýho kámoše, který mě ochrání. Myslím, že tenhle pytel mě pomůže. Zbývá už jen ho zdobit. A s tím mi pomůže tenhle tradiční papír. Nádhera. No, to mám hezký uši. Zrovna jsem tě vyrobila, ale už tě mám tak ráda. Co se to děje? Teď je tady všechno od plyše. Můj kamarád. Chtěla jsem si udělat měkký křesílko, ale moc silně jsem ho objela. Nemáš se svými kamarády jak křesílka vyštěstí. Mimochodem, udělat si pohodlné místečko po sezení je dobrý nápad. Myslím, že jsem konečně našla vhodný pytel. Promiňte, pane uklízeči, ale já tenhle pytel potřebuji mnohem víc než vy. Co se to děje? To je tma, nic nevidím. Kdo to udělal? Nikdo tu není. Zvláštní. A ten pytel může naplnit čímkoliv. Proč do něj třeba nedat odpadky? Stejně do něj nepolezu. Hotovo? Super. Jo, akorát o tom zápachu si nepřemýšlela. Ale vím, jak to napravit. Bomba, to je skvělý místo. Zvlhčovač vzduchu je velmi užitečná věc. Je zdravý prospěšný a můžete si ho pomocí udělat duhu. Super. Duhu, která ti bude sedět přímo do očí. Víš co, to bylo šeredný. O, právě jsem dostal další skvělý nápad. Už to skoro mám. Vaše tetování bude svítit ve tmě. Skvělý. Přesně takový inkoust potřebuju. Myslím, že by nikomu nevadilo, kdybych si půjčila jednu banku. Tak pokračujeme. No a je to, kamarádi, musím už jít. Mějte se. Spletla jsem si barvu. Odpusťte mi, prosím, ale vaše tetování je teďka růžový. Pěkný, miluju růžovou. Uf, prošlo to. Chystám se udělat něco opravdu skvělého. Nikdo jiný takovou výzdobu v pokoji určitě nemá. Začneme.
A co to je? Řekni mi to. Nepojď se mi do cesty. Teď se můžeš podívat. O, tam nic není. Yeah! A, úplně se zapomněla zasnout světla. Ty jo. Super. Emo, teď jsi podobná muži. Knír? Ne, tak potřebuju světlo. Super. A plakát Jokera bude mnohem lepší než tapetová kresba. Našla jsem si nového koníčka. Od teďka budu roztleskávačkou. Jsem krásná, umím tančit. Jo, Suzy má fakt talent. Podívej se na můj klobouk. Myslím, že mi sluší. Taky potřebuji nějakého koníčka. Quentine, ahoj. Mohl bys si počít rukavice? Taky jsem se rozhodla, že se budu věnovat boxu. Jasně, ale proč box? No víš, poslední dobou se mi chce nějak prát. Počkej, já taky potřebuji ty rukavice. Ruce pryč, můžu teďka praštit. OK, no kam jdeš? No a našla jsem si koníčka, budu boxovat. Koule, jsi mrtvá. Tu máš. Z tebe je boxer tak jako ze mě roztleskávačka. To bolí. To vůbec není vtipný. A já umím boxovat, jenom jsem nečekala takovou odvetu. To je dobrý jablko. O, a taky jsem našla vhodný místo pro odpadky. Co to děláš? Tak chytej moje odpadky. Víš co? Tohle už je moc. A proč je ta kamera tak vysoko? Ve skutečnosti jsem nižší. Emo, jsi v háji. Co se stalo? A, tyhle šaty vůbec nesouší. To je hrozný. Suzy, měla bys se vidět. To je noční můra, vypadám jako ty, to je strašný. Ještě jednou všichni zdravím. Teď vám řeknu, jaká jsou pravidla hry. Děti se schovávají do krabic a já je kontroluji svými nástroji. Jsem si jistá, že mě nikdo nikdy nenajde. Schovala jsem se dokonale. Nemusím se ničeho bát. I když mě chytí, jen tak se nevzdám. Mami, já se tak bojím. Musím poslouchat, co se to tam děje. Radši si to udělám díru a budu se dívat. Skvělý, teď se cítím o něco bezpečněji. Mám všechno pod kontrolou. Hledám cíl. Hledám cíl. Vidím pohyb očí. Jdu k cíli. Jenom ne tohle. Prozradila jsem se. Měla jsem sedět v klidu. Nevidím žádný pohyb očí. Cíl je ztracen. Zkusím zkontrolovat tuhle krabici. Dám ti tenhle píst a začínám provádět kontrolu. Tak to je ono, tu máš. Jestli tam někdo je, tak má problém. Zdá se, že jsem měla štěstí a nakonec mě neodhalila. Nechtěla bych být jako v té krabici. Budu potichu jako myška. Nehýbej se a nedýchej. Jsem tak vyděšená. Krabice je zničena. Je prázdná. Udělala jsem chybu. Musím hledat dál. Je čas vybrat si nástroj pro druhou prověrku. Tentokrát si vezmu vodní pistoli. Skvěle se mi hodí k oblečení. Jenom ne tohle. Myslím, že teďka mě určitě najde. Jsem fakt nervózní. Bože, to je zvuk zbraně. Minule jsem měla štěstí. Doufám, že budu mít štěstí tentokrát. Tak dost bylo hraní. Tentokrát to myslím vážně. Hledám cíl, kontroluji pohyb. A, ta krabice se klepe. To je ono. Mířím, pal, Tomáš, mám tě. Jenom ne tohle, prosím. Nakonec mě opravdu našla. Prohrála si. Ruce vzhůru. Minus jedna. Jsem dobrá. Je čas vybrat nějakou vážnější zbraň. Co třeba dynamit? A nebo balonek s vodou? Ne, to ne. Hledejme dál. Jo, laserové brýle jsou skvělé. Perfektní. Už bylo na čase, abych si je vyzkoušela.
Určitě mi budou slušet. Zapínám. A jdu na lov. No tak, zapněte se. Proč je ten laser tak silný? Ups, vypadá to, že jsem spalila spoustu krabic. Ale to nevadí. Myslím, že tu cítím něco divného. Musím se podívat, co to tam je. To je aleční můra. Má laserové brýle. Kia, to máš. Tyhle krabice jsou prázdné. Budu muset hledat dál. To snad ne. Jde mým směrem. Musím něco okamžitě vymyslet. Jo, mám nápad. Zavolám záchranku. Dost do mě odsud ven. Lidičky, nemlčte. Moc vás chci uvidět. Myslím, že v téhle krabici někdo je. Do prčic. Není tu žádný signál. Lucy, ahoj, jak se tam máš? Pomozte mi. Mám opravdu strach. Slyšíte mě? Jsem v krabici. Nemyslím si, že bys měla takhle ječet. I když, proč ne? Promiň, Lucy. Ale budu se tě muset zbavit, abych nevyletěl ze hry. Ale ne, jen to ne. Nikdo mi volá. Co to slyším? Telefon. Jsem na cestě. Myslím, že ten zvuk vycházel odtud. Ahoj, ráda tě vidím. Ahoj, Lucy. Tak dlouho jsem tě hledala. Nové kolo, nová zbraň. Tentokrát jsem si vybrala nafukovací kladivo. Au, to bolí. Kousla jsem se do prstu. Krabice se pohybuje. Myslím, že mám nový cíl. No, prozradila jsem se. Blíží se ke mně. Už jsem tady. Musím běžet. Hurá, povedlo se mi udělat díru do krabice. To je moje jediná šance, jak uniknout. Mám tě, tu máš. Mám tě, tady máš. To je divný, tohle krabice je taky prázdná. Ale viděla jsem, jak se hýbala. Nechápu to. To jsem se spletla nebo co? Budu muset hledat dál. Zázrakem se mi povedlo uniknout. Zdá se, že štěstí dneska na mé straně. Musím si vybrat novou krabici, než se mě všimne. Tahle je docela dobrá. Tak, otevřela se mi, skvělý. Udělám se v ní pohodlí. To je paráda. Konečně můžu popadnout dech. Zdá se mi, že mi někdo dýchá za krk. Ahoj, promiň, neviděla jsem, že tu někdo je. Bomba nebo dort? Dort nebo bomba? Myslím, že volba je jasná. Tentokrát se zahraju ve velkém. Senzor pohybu zapnut. Hledám cíl. Hej, posuň se. Musíme spolupracovat, nebo nás najde oba. Pohyb zaznamenán. Vidím cíl. Teď už vím, kam tu bombu hodit. Zamířit. Naplánovat trajektorii. Vystřelit. Co to sakra je? Ale ne, to je časovaná bomba. Kvůli tebe nás našla. Zemřeme. Myslím, že jsem se nemýlila. Minus dva najednou, to je ale štěstí. No a je to, prohráli jsme. Co to bylo? Nevím, ale myslím, že bychom se měli zase schovat. Utíkejme jako o život. Obávám se, že je to k ničemu. Stejně jste ve hře. Kde to jsme? Myslím, že se nám povedlo uniknout. Pospěšme se a schovejme se, kdyby nás přece jen dohnala. Budu stát tady. Doufám, že mě neuvidí. Vyhoupněte mě někdo. Nemůžu se dostat nahoru. Je mi líto, ale nemám čas. Víš, že jsem se nestihl schovat. Blbej bazén, je mě pod ním vidět. Co dělat? Jsem ztracený. Páni, štětce a barvy? Možná se budou hodit. Hele, pospěšte se, pojďte sem, mám nápad. Můžeme ty barvy použít na kamufláž? To je skvělý nápad. Tedy vedej si skvěle. Namalujeme se tak, aby jsme ladili s okolím a pak nás nikdo nenajde. Jo, prostě zmizíme v prostoru. Ahoj lidi, chyběla jsem vám. Už jsem tady. Chci vás brzy uvidět. To je divné. Vypadá to, že tu nikdo není. Ale nevzdám to. Je čas vybrat novou zbraň. Tentokrát použiju balonek s vodou. Uvidíme, zase jim povede se mu vyhnout. Lidičky, mám pro vás překvápko. Pojďte se na to podívat. Nikdo neodpovídá. Budu muset aktivovat senzor pohybu. Zdá se, že to prošlo. Neviděla mě. Podíváme se, co pak to tu máme. Zatím čisto. Žádný pohyb nezaznamenán. No, jdeme dál. Konečně se můžu vydechnout. Sotva jsem to vydržel. Pohyb zaznamenán. Mám tě.
Ten balonek s vodou je tvůj. Ne, prosím, chci hrát dál. Ale ne, jsem promočený až na kůži. Dej mi druhou šanci. Skvěle, zbývají už jen dva hráči. Jsem fakt dobrá. Ahoj, probuďte se. Čekají nás velké věci. Brzy se vydáme na lov. Kde pak je ten šťastlivec, který se s námi setká? Zatím ho nevidím, ale nebojte se, najdeme ho. Vypadá to, že prošla mimo, hurá. Usmálo se na mě štěstí. Intuice mi říká, že náš cíl je někde blízko. Vypadá to, že tu nikdo není. Podíváme se z druhé strany. Jsem dobrá, neviděla mě? Myslím, že z bazénu něco cítím. Fuj, to je ale smradavá noha. Asi se udusím. Myslím, že je to můj další cíl. Super, je čas ji odstranit, než tu bude smrdět celá místnost. Jdeme na to, kamarádi. Ale ne, to jsou šváby, bojím se jich. Dejte odsud pryč, prosím vás. Někdo do toho bazénu strašil schválně. Ahoj tedy, dlouho jsme se neviděli. To jsou moje šváby, jim líto, že ti nelíbily. Tak to už zbývá jen Betty. A tenhle krásný dort jsem ji nechala speciálně na desert. Zdá se, že tady nikdo není. Uvidíme, co bude dál. Zdá se, že boční senzory zaznamenaly pohyb. Nějaká divná zeď. Je cítit nějak zvláštně. I když, možná se to namlouvám. Je pryč, díky bohu. Musím vydržet ještě chvíli. Mám nápad. Měli bychom vytáhnout falešnou Betty. Určitě se na to nechytá. Nechám ji tady na zdi. Doufám, že to vyjde. A já se rychle vrátím na místo. Koho to vidím? To je Betty. To je hloupá. Sama mi stojí před očima. A je to. Hra skončila. Jsi chycena? A tvůj obličej se budu muset setkat s tímto dortem. Dobrou chuť. Doufám, že ti to bude líbit. Zvláštní, proč nereaguje? Asi jen v šoku a neví, co říct. To jsem nebyla já, ale moje kopie. Mám tě motanou kolem prstu. Porucha systému, porucha systému. Zkrat. Vyhrála jsem, hurá! Všichni jsem porazila. Vypadá to, že tohle portál se otevřel pro mě. Zbohem, lůzre! Moniko, začni. Já, ale proč já? Dobrá, zkusím to. Doufám, že budu mít štěstí. Zrovna si trefila něco moc zajímavého. Čekají na tebe syrová vejce. Kdo by je neměl rád? Dej si pozor na hlavu. A to bolí, nech toho. To je hrůza, stop. Tak a je to. A co mám dělat s tou hromadou syrových vajec? Nemůžu se tady ani usmažit. Zbývá ti jen s nimi sedět jako slepice. Emo, teď si nesedě ty. Zkusím to zelený. Wow, Emo, máš větší štěstí než tvoje kamarádka. Místo škodých vajec dostaneš lahodná křidelka z KFC. Má to jeden háček, jsou velmi ostrá. Ale to se dozvíš až později. Co to sakra je? Co je to za hnus? Podívej se blíž. Jsou to křídílka z KFC. Aha, jasně, tak to jsem moc ráda. Jídlo z KFC miluju. Pláni, to je ale petit. Na tvém místě by bylo patrnější. Ale proč? Jsou vynikající. Jsou ostrý. Proč jsi mě nevaroval? To je strašný. Jsem celá v plamenech. Co ti myslíš proč? Nemusel jsem tě varovat. Kromě toho zakouzelník musí prozatím odejít. Na jeho místo nastupuje hasič Zak. Emo, zakryj se uši, aby si do nich nedostala voda. Teď tě budu hasit. Rychleji, pospěš si. A je to. Zak zase zachránil situaci. To ty jsi mi dal ty křídla. Já nic nevím. Čau. Moniko, začínaj zase první. Jak ji mám zmáčknout? Myslím, že se zastavím u tohoto žlutého tlačítka. Je nade mnou stejně jako sluníčko. Takže mi určitě musí přivést štěstí.
Dobrá volba. Barva tlačítka ku podivu odpovídá barvě toho, co jsi dostala. Will Smith, bude se ti to líbit. Je to zlato. Ale je trochu neobvyklé. Jaký je v tom rozdíl? Budu mít radost každého zlata. Skvělý. Tak si vezme toho tekuté zlato. Tekutý? Ani jsem nevěděla, že takové existuje. No, to mě taky nevadí. To ale není všechno. Navíc získáš zlaté mince. Jsou stejně dobré jako pravé zlato. Oh, au, je to tvrdý. Tak chytej. Skvělý, teď jsem bohatá. Moc bohatá, hurá. Musím si pospíšit, až jim to ukázat. Každý musí vědět, že je teďka Monče bohatá. Páni, právě dostala zlato a už to všem ukazuje. No, a všichni vidí, že toho zlata je opravdu hodně. Oj, myslím, že by to bohatství zmotalo hlavu. Emo, teď jdu za tebou. Hráli jste někdy kámenušky papír sami se sebou? Tak, teď můžu rozhodnout o tom, která ruka bude mačkat. Pravá ruka jde do toho. Myslím, že jste taky zlato, takže zmáčknu taky žlutý tlačítko. Bohužel to tak nefunguje. Místo zlata dostaneš tohohle rozkošného pavouka. Kde je můj dárek? Jak dlouho budu ještě čekat? Neboj se, určitě se skamarádíte. Podívej se víš. A to je pavouk! Ne, prosím, nesežer mě, prosím, vypadni odsud. Prosím, ne. Páni, vypadá to, že tam došlo k opravdovému masakru. What? Co se děje? Proč jsem omdlela? Co je to za hluk? Páni, wow, myslím, že matika potřebuje pomoc. Ale já se tak bojím pavouku, nemůže je vystát. Díky, uboho, emu nikdo nezachrání. A co tě zachraňovat? Ten pavouk se dostal ven sám. A ty si tam sama poradíš. No, to asi budu muset, nic jiného mi nezbývá. Fuj. Moniko, jsi zase první. Pospej se, vrsi tlačítko. K mým narozeninám je tu speciální narozeninové tlačítko. To chci zmáčknout. Jsem zvědavá, jaký dárek mi postrčí. Co by to bylo z narozeniny bez konfety? Bez ní by to nebylo ono. Tak se zpěj uši, bude to výbuch. A to je tak hlasité. Já uhluchnu. A to není všechno. Hlavní chod je teprve před námi. Mám pro tebe taky obrovský narozeninový dort. Tak ho rychle chytej, aby ti nespadnul. Wow, to je tak pěkný. To je ten nejúžasnější dort, jaký jsem kdy viděla. Moc děkuju. Něco si přeji a svoukni svíčky. Chci to udělat nahoře. Přeju si, aby tenhle dort byl tím nejchutnějším dortem mého života. Doufám, že to taky bude. Skvělý. Možná by se mnou něj podělila? Protože jsem ani neochutnal. Počkej, nejdřív si se chce sama najíst. Lakomče, tak ho celý sníš. To je žrout. Co se to tam děje? Proč mi tak dlouho nejde? Oh, wow, Monče má narozeniny. Gratuluju. Kouzelníku, kde jsi? Pojď ke mně. Jo, už je na čase. Monika mi se nic nedá. Mám prostě hlad. Když už jí narozeninové tlačítko přinese tak velký a dobrý dort, tak já ho taky zmáčknu. Ty to prostě nemůžeš pochopit. Máte různé ceny. Druhý dort jsem nestihl, ale všechny ingredience jsem si přinesl sebou. Takže si budeš moct upít vlastní dort, jestli chceš. Začneme s moukou. Co se to děje? Nech toho! Všechno je bílé, nic nevidím. Ach,
chápu to, ale musíš být trpělivá. Protože toho bude ještě mnohem víc. Tak, teď mlíko. Chytej. Dost. Na co je bude mlíko? Ani ho nemůže vypít. Jsem celá mokrá a v mouce. Nenadávej. Je čas na tu nejlepší ingredienci. Čokoládový sirup. Jsi ready? Je to tady. Co to děláš? Takový dort nechci. Ten sirup je výborný, ale jsem hodně ocela. Jsem celá ulepená, nic nevidím. Neboj, tohle trápení si ti vyplatí. Protože teď na tebe čekají lahodné barevné posypky. Už teď se vynikající jako dort. Zrovna jsem stihla olíznout sirup. No dobrá, alespoň ten posyp je dobrý. Už to není tak strašný. A nakonec šlehačka. Jaký dort by se bez ní obešel? Jo, klidně. Já už s ničím nedivím. Šlehačka je taky dobrá, takže mi nalej, kolik chceš. A na závěr svíčka. What? Teď vypadáš jako opravdový dort. A co by to bylo za dort bez svíčky? What? Hurá! Všechno nejlepší k narozeninám. Už mě to nebaví. A co dál? Oříšky, čokoláda, bombony? Ne, dort je hotový. Teď už jen zábava. Pak zábavný. Co to tam děje? Emo, vypadáš jako obrovský dort. Já jsem se snažil. Tadam! Tak, tak, co mám dělat, abych měl další stěnu? Přesunu to sem. No, tak je to lepší. Teď mám další stěnu. Tak a ještě sem dáme krásný trávníček. No, to je hned jiná. A ještě poštovní schránku. Abych mohl dostat dopisy. O, první dopis. Co pak tam asi je? Co, loser? To je od Suzy, jsem si jistý. Ahoj, sousede lůzre. Hej ty, já ti to vrátím. Pojďme dál zdobit můj domeček těmito úžasnými dílky Lego. Vypadá to skvěle. To jsem to hezky vymyslel. A teď přidáme trochu žluté. Nádhera. A svítící oči. Vypadá to úžasně. Jsem skutečný umělec. Aj, to bolí. Quentine. Ty jsi tak nešikovná, Suzy. Pak kdo je tady loser? Tyjo, ty to máš pěkný. Tyjo, ty jsi fakt šikovný. Mám nápad. Tak, tak, opatrně se přiblížíme a... Tahle barva bude ideální. Hej, co to děláš? Omlouvám se, opravdu potřebuju. Stůj! Oh. Ne, ne, ne! Ach ne, jsem celý od barvy. Mám ji v puse. Fuj. Skvělý. A já mám plátno. A štětce. Slepíme izolačkou. A teď mám jeden velký různobarevný štětec. Juchu! Pojďme tvořit. Tyjo, to je tak úžasný. Nádhera. Mnohem lepší než to Quentinovo.
Jsem nadšená. Prostě mi nejlepší umělecké dílo. Co to je za čmáranici? Fuj. Jen závidíš, Quentine. Tu máš, na. Co jsi to udělal, Suzy? Nemáš si dělat legraci z mého umění, Quentine. Teď musím povisit můj krásný obraz sem. Oh. To je prostě nádhera. A ještě něco pěkného dáme do mého krásného domečku. Ne, musím to dát někam jinam. No, teď je to krása. Tyjo, to je skutečný kouzelný déšť. Pověsíme zbývající část. A brána do mého domečku je hotová. Jsem tak ráda. Můj pokoj je naprosto úžasný. Nějak jsem se do toho zamotala. Hej, musím s tím něco udělat. Nechte mě. Jo, tady bude to vypadat mnohem lépe. A obraz tím položíme tamhle. Jasně, houpačka tu chyběla. Nemůžu se dočkat, až se pohoupu. Úžasný. Prostě úžasný. Co tam ještě vymyslela? O, promiň, Quentine. Já nechtěla. To tak bolí, Suzy. Já ti teďka ukážu. Byla to nehoda, Quentine. Je mi to líto. Suzy má tak skvělou houpajdu. Mám nápad. Já tě tak miluju. Vezmeš si mě? Ne, je můj, je můj. Ne, můj. Tu máš. Tak už jim to nebaví. Co dělat dál? O, to jsou mňamky. Super. Je čas na svačinku. Skrytost budou všechny moje. Haha, ty jsi tak hloupá, Jess. Skvělý. Všechny hračky jsou teďka moje. Tak, tak, zatím mi nechám tady. A poběžím pro křeslo. Pověsíme ho tady. Naskládáme sem hračky. Nádhera. Žraloku, ty budeš sedět tady. A opice, vy tady. To je tak útulné. Hej, Quentine, já tě teďka rozdrtím. Co? Ale ne, to je Jess. Přišel se pomstít. Musím se nechat zabarikádovat. Ty mizerný zbabilče. Tady mě nedostaneš, hehe. Dostanu tě, Quentine. Nedělej se ani naděje. Myslím, že Jess dala Quentinovi zabrat. Tak kde si ty mizerný zbabilče? Natahuj se, chceš, Jess. Stejně to nezvládneš. Nejde to. No to nevadí. Vymyslím něco jiného a vrátím se. Utíkej, utíkej. Dodáme ještě další krásnému domečku. Yeah, baby. Perfektní, dokonalá kombinace. Položíme cihlu sem. A sem. No. A můj krásný krb je hotový. Oheň jako skutečný. A teď ten krb dáme tam, kde bude nejlíp vidět. Hop. Tak, jak říkají, bez práce nejsou koláče. Podle mě to je perfektní. Ale myslím, že tu něco chybí. Jo, ohně. Super. Skvělý, teď si můžu opéct si marshmallows. Jak úžasně voní. Hej, proč není opečené? No dobrá. Sním to takhle. Stejně to je vynikající. Prostě luxus. Tak, tak, co pak se skrýváme krásné růžové krabičce? Skutečný poklad! Začnu skytkat.
s jahodami, úžasný. Moje oblíbené čokoládové kuličky. Musíme rychle otevřít. Jsou vynikající. Co tam dělá Quentin? Tak, tak, tak. Koukneme se. Oný marshmallows. A má skutečný oheň. Já chci taky. Já vím, co dělat. Trochu si pohrajeme s nožem. Tak. To je spousta nějakého bílého chmíří. Jej. Ale máme určitě vynadá. Čičí, pojď sem. Ty mě budeš krýt záda. Sedni si tady. Co to je? Moje oblíbené křeslo. Ne. Dobrá, zdá se, že to šlo hladce. Teď v práci. Zapomněla jsem na něco. Tady to je. Tak, vymáčknu jsem trochu lepidla. Tak. A teď sem přilepíme tyhle bílé obláčky. Jo, nádhera. Trochu dobrý je pomocí nůžek. A skoro to je hotové. To je paráda. Kam ho mám pověsit? Mám to. Juchu, teď mám svý vlastní mraky. Jsem tak nadšená. Mám ten nejlepší pokoj pod schody na světě. Můj pokojíček je tak útulný. Kdo to tam dupe? Hej, co se děje? Zase Quentin. Ničíme život. Jestli bude takhle pobíhat dál, můj dymek se celý rozpadne. Tak, skvělé, funguje to. Moje obrazovka, jo. Páni, jaký má ten úžasný procesor. Tyjo. A co mám myslet já? Mám nápad. Světýlka, zapněte se. No, a zatímco tam Quentin běhá, tu obrazovku mu ukradnu. Moje oblíbená klávesnice. O, Suzy, co to tam táhneš? Hej, vrať to zpátky. V žádném případě nic ti nedám. Nech toho, dej mi to, ta obrazovka je moje. Co to tu děláte? Mami, ahoj, jak se máš? Oba nahoru, okamžitě. Ale mami, to není fér. Běž, běž, Quentine. A nedívej se na mě takhle. To máme teda děti. Hej, pojď sem, manželi. Plácneme si. Zbavili jsme se těch otravných dětí. A dostali jsme krásné domečky. To je skvělé se houpat. Konečně si odpočinu. Skvělé, viď, že no? Jo, prostě úžasný. Vidím, že si jenom netroufá si svůj tlačítko. Tak to si budu muset první z nich vybrat sám. Lily nebo Emma? Já jsem připravená. Co to bude? Emo, doufal jsem v tebe. Dobrá práce. Jsem na cestě. Brzy se dozvíš, co se tímto tlačítkem skrývá. Mimochodem je to obrovská, ale hodná žvíkačka. Určitě se ti bude líbit. Chytej. Nechápu, co to je. Páni, to je žvejka. Skvělý. Nepřestávej. Těch ale je. Vždycky jsem sněla o tom, že dostanu tolik žvíkaček. Je čas na ochutnávku. Sladká a jemná, to se mi líbí. Vypadá to, že jsem se vybrala správné tlačítko. To je jisté. Je čas na fouknu bublinu. Jsem v tom dobrá. Oj, myslím, že ta bublina si skla ještě nějaké tlačítko. A já jsem teďka v pasti. To je legrační, něco na tom je. Emma zmáčkla další tlačítko. Nečekaný. No, je to její volba. Emo, dostaneš školu. To se ti taky musí líbit. Co to sakra je? Nechápu, proč je to tolik vody? A proč je hnědá? Není to voda, je to kola. Říkal jsem ti to. Jaký je to pocit? Vidím, že Emma nereaguje. Dobrá, tak budeme muset použít tajnou přísadu.
Mentosky! Teď to tady bude bomba. Nějaké bombony. Čemu jsou? To jsou mentosky nebo co? Mami! A je to tady. Ještě jsem se vzal deštník. Emo, jak se máš? Ahoj, sedíš v obrovské bublině. Tak proto na nic nereaguješ. No nic, hned to napravím. No to nemusíš. Už je pozdě. Tak to je lepší. Lily s Emou se skončili, jdu za tebou. Co jsi vybrala? Upřímně, ještě jsem se nerozhodla. Budu muset hádat. Vypadá to, že jsem se trefila do žlutého tlačítka. Co je to? Pospěj si, čekám. Nerad ti to říkám, ale bávám se, že ti to vůbec nebude líbit. Je tu obrovský talíř smradlavého síru. To je odporný smrad. Myslím, že je to něco schnilýho. Jo, musím se toho rychle zbavit. Tomáš, chytej Lily. Plesnivý sír, nemůžu to vydržet. Rychle mi dejte plnou masku, nebo se udusím. Bože, to je hrozný. Vem si ho zpátky. Lily, to je proti pravidlům. Nemůžeš se zdát své volby. Mně je to jedno. Ale ne, tvůj sír teďka spadne ke mně. To musí být asi nějaký omyl. Já jsem nic nemačkala. Vezme si svůj smradlavý sír. Promiň, Emo, za ženou muži Lily. A mimochodem nemáte vylezat z krabice. Teď si sedí zpátky, už nevylejzej. Oh, svěží vzduch, paráda. Co to děláš? Nemusíš mě mlátit. Tak vůbec nechápu, co se to tu děje. Říkal jsem vám, že nesmíte vylezat z krabic. Ale já nemůžu dýchat. Lily, už zase? Tu máš. To jsou ale zlobivé holky. Myslíš si, že nás můžeš tak snadno zastrašit? No to teda ne. Dej mi to tvoje hloupé nafukovací kladivo. To je ale šašek. Doufáme, že tentokrát se nám povede snáze najít společnou řeč. Nejprve si musím alespoň vybrat. Ale moje oči jsou roztěkané. Zase zmáčknu to žluté tlačítko. To není špatný, Lily. Jdu za tebou. Vedeš si skvěle. Gratuluji ti další volbě. Čekají na tebe dobré a šťavnaté jahůdky. Au, něco mi bouchlo do oka. To je jahoda. Skvělý, miluji jahody. Ale myslím, že jedna ti nebude stačit. Mám pro tebe další. Chytej. Jsou všechny tvoje. Páni, jahodové kroupy. Úžasný. Konečně jsem měla štěstí a dostal jsem nějakou mňamku. Dnes je tak krásný den. Myslím, že to mi něco chybí. Mám to. Chce to šlehačku. Skvěle se hodí k jahodám. A co ještě tohle? To je snad šlehačka? Myslím, že bych do ní měla zkusit tu jahodu namočit. Dobrá, to stačí. Nech toho už. Jak myslíš, Lily? Kromě toho, stejně už je prázdná. To je všechno. Jdu k Emě. No, celá moje krabice je plná šlehačky. Lily, vypadáš nádherně. Hele, hele, nech toho s mými komplimenty. Ach jo, nezdílí mé pocity. Mám zlomené srdce. Jdu pryč. Co ty, Emo? Snažím se rozhodnout, ale zatím mi to moc nejde. Dobrá, ať je to modré tlačítko. Čokoládový sirup, to je docela dobrý. Sám bych tenhle celý kanistr vypil, abych si zaléčil mé duševní rány. Co to je? Zatím se mi to vůbec nelíbí. Páni, to je čokoláda. Beru to zpátky. Je vynikající. Chci víc. Je to skvělý. Mňam. A je to. Kanistr je prázdný. Vypadá to výborně. Emo, dám si trochu. To určitě, je to moje čokoláda. Nebudu se o ní dělit. Je tu porce pro jednoho. Emma se rozhodla mi taky zlomit srdce. Už je to nebaví. Je čas na pomstu. Když už jsi tak chladná a necitlivá, tak si dej led. Je tu taková zima, co se děje? Mami, začínám se klepat jako osika. Co to se hýbu? Moje tělo je zmrzlé. Je to tvoje chyba. Páni, ty jsi tak zmrzlá. To máš za to. Už mě nebaví čekat. Zmáčkněte mě do toho tlačítko. Už jsem se skoro rozhodla. Jen potřebuji ještě chvilku. Lily, super, chválím. Dostaneš, co si zasloužíš. Jsem tady. Doufám, že jsi ready. Neboj se, Lily. Čeká ti něco dobrého. Velká hromada gumových médiů. Není to skvělý?
Jsou tak voněvé, to je paráda. Myslím, že trochu ochutnám. A zbytek je tvůj, chytej. Je to něco malého a barevného. Mám to, žilé medvíci. Skvělý, ty jsou tak dobrý. A to je všechno. Proč jich bylo tak málo? Já chci víc. Lily zase zmáčkla tlačítko? No, je to její volba. Dobrá, tentokrát dostaneš víc méďů. Počkej, mám nápad. Co kdybych to žele rozpustil? Chuť by zůstala stejná, ale změnil by se tvar. Uvidíme, jestli se to Lily bude líbit. Vezmu si fén a zapnu ho na plný výkon. A je to tady. Myslím, že tohle je mazaný plán. Nemůžu se dočkat, až uvidím její reakci. Všechno je nachystané, finále se blíží. Co je to za nechutný sliz? To vůbec nevypadá jako želé médi. Sama si to chtěla, tak si nestěžuj. O toho jsem neprosila. Toho není želé. I když, možná se mýlím. Jasně, je to želé. Je vynikající. Škoda, jsem to neochutnala dřív. Určitě by to bylo mojí oblíbenou pochodkou už dávno. Vypadá to, že můj plán vyšel. Co? Opravdu se jí to líbí? No, můj ďábelský plán se zvrtl. A dost, jdu pryč. Emo, udělej mi radost správnou volbou. No, kdybych jen věděla, co mám zmáčknout. Aha, tady je nakreslená kostička. Co to asi je? Myslím, že to musím zkontrolovat. Velmi odvážné rozhodnutí. Kostička, říkáš? Brzy zjistíš, co to znamená. Hej, kámo, ahoj. Pospěš si a pojď ke mně. Jsi tak dobrý. Dej mi tu kostičku. Tenhle pes náš oni povely. Co s tebou budeme teďka dělat? Možná se budeme dál hrát? Vím, že to chceš. Chyť tu kost. Ahoj. Rozhodně jsem nečekala, že uvidím psa. Zlato, líbíš se mi. Zůstaň tady. Pohladím si tě, podrbu tě. Tak. Ty jsi taky šlo toho tlačítka? Myslím, že se ti líbí. O, ty se to zmáčko. Možná se toho neměl dělat? Emma zase zmáčkla stejné tlačítko? Dobrá, je to její rozhodnutí. Když už je kamarád u ní v krabici, musím do ní ty granule nasypat. Fuj, hrozně smrdí. Co je to? Pochoutka pro našeho chlupatého kamaráda. Zlato, rychle se lehni na zem, kryju ti záda. Neboj se, se mnou si bezpečí. Kdy už to konečně skončí? Dost! No, teďka už je všechno dobrý. Páni, myslím, že tohle je speciálně pro tebe. Blítni na ně. Hodný chlapeček. Dobrou chuť. Musí se hezky napapat. No a je to. Granule došly. Jezd dál, nestyď se. Fú, jak se to může hrabat.